Tak, taky vám žloutnou malé okurky, hadovky. Co uděláte? Sednete k počítači, zadáte to do Google a co se stane? První odkaz je na známou seminářskou firmu, společnost, kde se někdo ptal, co to může způsobovat. Tak na to kliknete a tam se dočtete, že se jedná o akutní nedostatek dusíku. Je to článek, který je starý asi 17 let. Ve článku podobném a na stejném webu je podobný dotaz. Akorát asi o 4 roky mladší, myslím z roku 2013. A tam se přímo doporučuje, pokud vám žloutnou malé okurky ve skleníku, partenokarpické odrůdy, jedná se o akutní nedostatek dusíku, proto doporučujeme doplnit MPK, případně močovinu, ledek nebo staré dobré slepičince. Tak to uděláte a co se stane? Okurky začnou žloutnout ještě víc. Do týdne máte na listech padlí nebo plíseň okurkovou. Malé plodky žloutnou dál. A vy si říkáte, a co jsem zase udělal špatně? No, udělali jste to, že jste to přehnojili dusíkem. Protože ve fázi, kdy už rostliny plodí a mají nasazovat plody, tak prostě toho dusíku tolik nepotřebují. Vy nepotřebujete, aby vám to šlo do zelené hmoty. Vy chcete plodnost. To znamená, že musíte ten poměr dusíku musíte ho zbrzdit. Nesmíte tam už dodávat dusík jako takový v čisté formě. Jo. Takže zapomeňte na jíchy kopřivový, zapomeňte na slepičince, na ledky, na MPKčka ve prospěch dusíku. A přejděte na hnojiva, které jsou bohatší na draslík. Protože všeobecně my víme, že dusík, který je v půdě, tak blokuje příjem draslíku a vápníku. Proto pokud se vám stane, že vám žloutnou malé okurečky, a já jsem jich tady letos vyhodil asi 100, teď jich tady tolik není, nemám je tady, teď mi tady řádně plody začaly konečně nasazovat. Tak musíte zvolit, tak musíte ty kořeny obejít, jo? Protože ono, než se ten dusík, který je u kořenů zálivkou, vyplaví do hlubších vrstev zeminy, tak to chvilku trvá. Takže to musíte obejít postřikem. Jo, najděte si postřiky, jo, můžete použít síran draselný, nebo K2O, nebo oxid draselný, který je voděrozpustný, a použít to jako postřik. Nikdy teda nepoužívejte draslík společně s vápníkem, jo, protože by došlo k vysrážení, k ucpání postřikovače. By to prostě zreagovalo, jo, ty sloučeniny by zreagovaly, nešlo by to. No. A jak jsem říkal, ty rostliny, které jsou přehnojeny dusíkem, tak jsou poté méně odolné. Ty pletiva jsou křehká, nevyzrála a daleko lépe na nich se chytá padlí nebo plíseň okurková. A na těch malých okurčičkách se chytá plíseň šedá, to tady můžu ukázat. Jo, je potřeba opatrně odstranit. Jo, případně preventivně tady stříknout ty rostliny, protože biopřípravkem na plíseň šedou. Protože se stává, že ta plíseň šedá se ráda chytá na takový nějaký deformace, jo, na stonky. To vyžere celý stonek. Jo. A potom celá ta rostlina odumře. Najednou se stane, že vám ta rostlina zvadne a prostě odejde. Takže na to taky pozor. No a ty postřiky udělejte jednou za 14 dní a sami uvidíte, že ty rostliny zachráníte. Protože pokud teď tam budete lejt ten koncentrovaný dusík,
tak jste si je prakticky odpravili. Ty jsou v podstatě, jo, jste si podepsali ortel smrti pro ty rostliny. A celý rok bude v háji. A příští rok si budete říkat, a co jsem udělal tak špatně. No, a zase to zopakujete. Zase vám vyskočí ten stejný odkaz a uděláte stejnou chybu. Takže to neopakujte. Jo, pěstujte, všeobecně i u stromu platí, že dusík jde do dřeva. Nepěstujte dřevo, pěstujte plody. V tomhle případě pěstujte okurky, nepěstujte jenom listy a stonky. Pěstujte, jo, podívejte se, jaká je to prostě džungle. Jo, a tohleto rozhodně není nedostatek dusíku, pokud jsou takhle zelený listy. Neexistuje, že by to byl nedostatek dusíku. Takže takhle. Takže díky za pozornost. Ještě jednu věc, ještě u partenokarpických okurek platí to, že byste tam neměli pouštět opylovače. Protože potom dochází k tomu, že ty okurky začnou tvořit semena a přestanou se prodlužovat do délky. Takže je dobrý prostě větrací otvory opatřit sítěmi. Vy tam opravdu ten hmyz nepotřebujete. Tak jo. Takže to je jen taková jakoby rychlá zmínka, opravdu, ať si to nepokazíte, protože ta sezona ještě je dlouhá, máme nějakého 17. 18. července, takže neházíte flintu do žita. Ta šance, že ještě že můžete naplodit, dáme třeba klidně 100 plodů, je velká. Tak jo, díky za pozornost.